Když vedu kurzy Top Vision, tak je pro mě strašně důležité, aby si účastníci odnesli maximum informací a maximum odpovědí na své dotazy, se kterými přišli. A hlavně mým velkým záměrem je odbourat strach a obavy ze sociálních sítí. Snažím se předat zkušenosti, které jsem nazbírala, jak s malými, tak s velkými klienty, a jak při komunikaci, tak při marketingu, a snažím se naučit něco, co jsem se naučila já, že sociální sítě jsou hlavně o komunikaci se zákazníky. Účastníci mi z kurzu nejvíce oceňují právě osobní zkušenosti, které jim předávám, a to, že mluvím z praxe a že jsem schopná odpovídat na individuální dotazy.